Vítejte u videa, ve kterém se věnuji konstrukci sluchátka, domácí konstrukci, podle patentu Alexandra Grahama Bella. Video je určeno především lektorům technických kroužků nebo dalším zájemcům o jednoduchou elektrotechniku, fyziku, případně experimentování. Sluchátko Bellovy konstrukce se hodí jako součást domácího telefonu vlastní výroby. Můžeme ho použít k poslechu telegrafu nebo rádia, když si třeba postavíte krystalku a budete na tom sluchátku poslouchat lidskou řeč. Hudba je na něm poměrně zkreslená. Konstrukce s pomocí papírového tubusu, jak uvidíte ve videu, tak je oproti Bellově návrhu jenom mírně vylepšená, ale používáme mnohem méně kvalitní materiály, než vlastně byly použity v 19. století. Neoslní teda nějak účinností nebo akustickými parametry. Sluchátko hodně zkresluje zvuk a je celkově poměrně nedokonalé, ale ta konstrukce není příliš náročná na manuální zručnost a pečlivost. A to se nám hodí, pokud to sluchátko chceme stavět s dětma. Sluchátko funguje dobře v roli reproduktoru i v roli dynamického mikrofonu. Střídavá složka elektrického proudu prochází cívkou, elektromagnetem. Jehož polový nastavec, jádro, se nachází v těsné blízkosti membrány z magnetického plechu. Jedná se tedy o elektroakustický měnič na magnetoelektrickém principu. Součástí jádra, nebo jádro samotné, tvoří permanentní magnet, který trvale přitahuje membránu jedním směrem. Signál procházející cívkou vytváří sekundární magnetické pole, které se sčítá a odečítá od pole permanentního magnetu. Membrána je pak podle průběhu signálu přitahována nebo odtlačována a její vibrace tvoří zvukové vlny, které pak slyšíme. Pokud by součástí jádra magnet nebyl, tak to také bude fungovat, nicméně zvuk bude slabší a zkreslený. Když budeme do sluchátka mluvit, tak pohyby membrány budou v cívce indukovat napětí. Sluchátko může sloužit jako dynamický mikrofon pro naše pokusy s telefonem, jak můžete vidět na mých dalších videích. Návody na stavbu sluchátka se objevují v literatuře prakticky od začátku 20. století, možná i dříve. V počátcích se totiž jednalo o jeden ze způsobů, jak si doma vyrobit telefonní přístroj za rozumné peníze. Tady třeba můžete vidět v časopise Domácí dílna, který je z roku 1913, tak můžete vidět rovnou několik návodů na konstrukci telefonu. Hnedka tady ze začátku třeba byl jeden návod. Doufám, že to správně zaostřuje, ano. Další návody se nachází v jiných třeba číslech toho časopisu, to je svázaný celý ročník. Tady potom už je třeba návod na tvorbu mikrotelefonní stanice, i přímo z rozměry, s kótami, s tím, jak si vlastně takové zařízení vyrobit. Později se stavba telefonů stala námětem pro dětskou technickou literaturu, jako je třeba Malý Edison od Adolfa Schneidera nebo Šolimja a tranzistory od Zdeňka Škody. V těchto knihách najdeme různé návody, jak si sluchátko vyrobit. Já si třeba vyrobil jako model dřevěné sluchátko podle Alfreda Morgana, americké knížky The Boy Electrician. Ten nákres můžete vidět tady a je velmi podobný sluchátku, které najdeme v Malém Edisonovi. Jak asi vidíte, tak konstrukce toho sluchátka bez nějaké lépe vybavené dílny je poměrně obtížná a to je právě důvod, proč jsem se rozhodl replikovat ten Bellův design, abychom to mohli zkoušet v kroužcích s dětma a nebylo to tak výrobně náročné jako třeba v té starší literatuře. Když se podíváme na návod v Šorimovi, o kterém teda mluvím ve spoustě dalších videí tady o telefonu, tak v něm najdeme návod na výrobu sluchátka. Ho tady nemám ho tady nalezený. Nicméně tak. Tady je to sluchátko vidět se zesilovačem. Návod někde objevíme. Tady je. Tak. A tento návod vlastně počítá s výrobou sluchátka pomocí plechovky od krému na boty.
Sehnal jsem úplně stejnou plechovku, jako je v Shorimovi, takže někdy v budoucnu se můžete těšit na video přesně podle tady toho návodu. Ale opět, jak je asi patrné z těch nákresů, tak se jedná o mechanický a zručnostně celkem obtížný úkol. Model, který vidíte tady a který budu stavět teďka dál na videu, tak je inspirovaný Bellovým patentem, umožňuje snadnou a otevřenou konstrukci na dřevěné destičce a můžeme na tomto modelu krásně demonstrovat vliv mezery mezi polovým nástavcem a membránou na hlasitost. Také sluchátko postavíme tak, aby byl magnetický materiál, který vlastně drží cívku a uzavíral magnetický tok mezi membránou a cívkou, což ten původní Bellův design neměl. Ta membrána nebyla kovová, byla z vydělané kůže a jenom na ní byl vlastně potom přilepený nějaký kovový plíček, který se hýbal. Ve chvíli, kdy uzavřeme magnetický tok, tak to sluchátko získá lepší účinnost. Pojďme se teď podívat, jaké komponenty budeme ke stavbě sluchátka potřebovat. Je to podkladová dřevěná destička. Doporučuji použít měkké dřevo, aby se do toho snadno vrtalo. A potom jako hlavní součást tubus, který vlastně musí mít kovové magnetické dno. Nevím o tom, že by se tubusy vyráběly z hliníkového třeba materiálu, ale pro jistotu si to můžeme ověřit magnetem. Jo, ve chvíli, kdy víme, že ten kov je magnetický, tak už to nemusíme nějak dál řešit. A čeho se taky chceme vyvarovat, tak je použití materiálu, který má na sobě nějaký prorys. Tak, dále budeme potřebovat držák cívky a polového nástavce. Nejjednodušší je použít nějaký hotový polotovar, to znamená v tomhle případě takovýto elkový plech. Opět ověříme si, že je z feromagnetického materiálu, musí nám držet magnet a měl by umožňovat nasazení nebo montáž dalšího kovového dílu, který nám vlastně bude tvořit polový nástavec cívky. Tak, já tady mám na ukázku dvě takové matky. Tím, když vlastně je různě nastavujeme, tak můžeme měnit délku toho šroubu a tímto vlastně určovat, jak daleko bude konec toho šroubu polového nástavce od té membrány. Jak uvidíte v závěru videa, tak je to velmi důležité pro nastavení vlastně hlasitosti toho sluchátka, abychom z toho získali co největší výkon. Zároveň, když použijeme takovýto L-profil, tak se nám vlastně dotykem spojí s membránou a uzavře nám magnetický tok. Jehož jedinou mezerou pak bude ten malý prostor mezi koncem polového nástavce a membránou. Tak je důležité, aby ten šroub, polový nástavec byl přibližně ve středu membrány, což všechno vlastně takovýto kus L-profilu železného splňuje. Co se týče rozměrů, tak já jsem našel vlastně L-kový profil 7x7 přibližně, s tím, že průměr toho tubusu je 10, není to teda úplně ideální, ale otvor tady máme v nějakých 6 cm, takže vlastně je to téměř ve středu té membrány. Tak, vlastně v této podobě by už bylo možné všechno smontovat dohromady. To sluchátko by nám nějak fungovalo, samozřejmě chybí nám tady cívka. Já používám cívku z drátu o průměru 0,2 mm, měděný lakovaný drát. A když budete experimentovat nebo budete chtít vytvořit nějaké demo toho aparátu v krátkém čase, tak vlastně stačí tu cívku takhle položit na šroub, tím se vytvoří jádro, respektive polový nástavec, a potom, když do ní pustíme signál, tak už nám to bude fungovat a to sluchátko bude hrát. Ale přicházíme o nějakou účinnost, protože tady je velká mezera mezi vynutím toho drátu, mezi tou cívkou
a mezi jeho jádrem, mezi polovým nástavcem. Takže my si teďka cívečku převineme pomocí doma vyrobené navíječky, vyrobíme si k ní kostru a čela a nakonec vlastně získáme takto úhledně vytvořenou cívku, která nemá žádné vzduchové mezery. Cívku navineme na plastovou trubičku o vnitřním průměru námi použitého šroubu toho jádra. V tomhle případě se jedná o 10 mm a rozměry té kostřičky pro naši cívku tak jsem ověřil, že fungují při zhruba 4 cm, 4 cm na délku. Čela cívky té kostry tak vystřihneme z nějakého takového plexi tenkého. Je možno použít i jiné materiály, pochopitelně, ale vlastně plast lepený vteřinovým lepidlem se mi osvědčil. A jinou možnost samozřejmě představuje vytisknout si tu kostřičku na 3D tiskárně. Co se týká drátu, tak cívku budeme navíjet drátem měděným, lakovaným o průměru 0,2 mm, s tím, že ho mám tady o 180 metrů a jeho 50 gramů. Menší průměry vodiče nedoporučuji používat z toho důvodu, že se to dětem trhá. Takže pokud byste to dělali v kroužku a chtěli se vyhnout spojování přetržených vodičů, tak nepoužívejte menší průměr. Ta cívka sice nebude malá, ale pro tu naši funkci to vůbec nevadí. Průměr čela kostry cívky jsem použil 4 mm a na tu délku drátu o takovém průměru 0,2 mm to bohatě stačí. Otvory do těch čel můžeme zhotovit výsečníkem. Ten průměr vnější mnou použité trubičky je 12 mm, takže použiju výsečník 12 mm a tím pádem to čelo půjde přetáhnout přes vnější průměr toho materiálu, té trubičky. Tak je velmi důležité, abychom měli čela cívky rovnoběžně. Když budeme navíjet pomocí vrtačky akumulátorové, tak nechceme, aby nám to čelo prostě dělalo nějaké pohyby a mohlo nám třeba strhnout drát. Takže vlastně přilepil jsem vteřinovým lepidlem čela k tomu jádru cívky a teďka vysvětlím, jakým způsobem budu navíjet. Tak jako navíječku použiju plastovou krabici,
do které jsem si předvrtal 4 otvory. Jedním z těchto otvorů protáhnu závitovou tyč, ale nemusí to být na tomhle místě závitovka, může to být jakákoliv jiná tyčka, která mi nevypadne ven, a na ní si umístím zásobu drátu. Pokud bych měl obavy, že mi to vypadne, tak si můžete tu tyč tady pojistit třeba matkama. A na druhou stranu použiju taky závitovou tyč. Tak, ale musím ji tam dostat tak, abych tam zároveň mohl na ní nasadit tu naši kostřičku. Tak. Takže takto nasadíme kostřičku, ale doporučuji předtím ještě použít něco, co tu cívku vystředí. To znamená, já jsem tady našel kousek hadičky do akvárka a na to by mělo jít krásně nasadit tu cívku, takže je vystředěná a nebude mi zlobit. Tak, posuneme si ji přibližně do prostředka a pojistíme podložkou s matkou. Tak, aby se mi nesmekl drát, použiju oboustrannou lepicí pásku, z které si ustřihnu tenký proužek. Tak a v tuto chvíli jsem připravený navíjet. Tak, jak vidíte, cívku jsem namotal poměrně rychle, obešlo se to bez nějakých incidentů. To, co chceme, tak je, aby nám oba dva ty konce toho vodiče končily na jedné straně, nechceme na jednom i na druhém. A ještě chceme tu cívku nějak pojistit. Můžete použít například vteřinové lepidlo a vylít ho mezi závity, čímž ji slepíte. Já použiju, protože tady mám hnedka po ruce, doufám, méně chemickou variantu, a to je včelí vosk. Tak a naše cívka je hotová. Máme přemotanou cívku, která má jádro o rozměru našeho polového nástavce, našeho šroubu. A teďka to, co zbývá udělat, tak je připojit ji na kontakty, nasadit na polový nástavec, nějakým způsobem upevnit na dřevěnou podložku všechny naše komponenty a sluchátko si vyzkoušet. Ukážu ještě jednu věc, která je velmi důležitá. Konec toho šroubu, matky už teďka nepotřebujeme, protože vlastně ten šroub jako takový nám bude držet ta cívka samotná, kterou k tomu přišroubujeme nebo přilepíme k tomu zbytku sluchátka. Šroub bývá vyroben tak, že nemá úplnou rovinu tady na konci. To musíme napravit, je potřeba to zbrousit,
Já to teda vezmu na brusku vedle, takže to na videu neukážu. Tak právě jsem na brusce zbrousil, na čelní kotoučové brusce zbrousil konec toho šroubu do roviny. To jsem kontroloval proti rovině matky. Takže alespoň takto. Není to teda super přesné, ale rozhodně je to lepší, než to bylo. Takže teďka jdu všechno smontovat dohromady. Jedna věc ještě, které si můžete všimnout, je, že vlastně, když bych takto teďka přivrtal tu nádobu, ten tubus k dřevěnému prkínku, tak ta membrána nebude svírat 90 stupňů s rovinou toho prkínka, respektive s rovinou toho L-kového profilu. Je to proto, protože vlastně tady ten schod nám jim malinko takhle posune, vytvoří úhel. To, co já musím udělat, je ještě najít materiál, který vlastně vložím sem a přes který ten tubus našroubuju, tak, aby vlastně byla tato část toho držáku rovnoběžná s naší membránou. Kdyby byla sklopena, tak opět dochází k tomu, že budeme mít úhel mezi tím polovým nástavcem a membránou, což nechceme. Tak a v podstatě máme hotovo. Zbývá nám ještě namontovat kontakty, takže já teďka oškrábu konce vodičů a použiju takovéto klipsy na papír, které prostě v ruty připevním tady a tady ke krajům. Musím si dát pozor, abych je neskratoval tím L-profilem a pomocí pájky upevním vždycky konec toho vynutí do obou těch klipsů. Pak už bude stačit vlastně vzít magnet, který si dáme na konec, ten nám přitáhne membránu a můžeme sluchátko testovat. Tak a sluchátko máme hotovo. Stačí přidat magnet. Já použiju neodym, který se dá potom hezky skovat tady pod krytku šroubu a tím pádem nejde ani vidět, ale samozřejmě můžete použít klidně i úplně obyčejný magnet na nástěnku. Není to důležité, můžeme ho umístit na konec toho šroubu, anebo ho můžeme umístit tady třeba do místa styku té membrány a spodku té podložky.
A otáčením šroubem dopředu a dozadu vlastně přibližujeme a oddalujeme ten polový nástavec od membrány. Takže zbývá vzít nějaký zdroj signálu, použiju nízkofrekvenční generátor a ke sluchátku ho připojit. Kuš. Tak, jak vidíte, sluchátko funguje a reaguje nám krásně na přibližování polového nástavce k membráně. Tak, vypneme generátor signálu. Nejčastější problém, který se může stát, je ten, že se vám špatně podaří připájet ten drát k jedné z těch svorek a tím pádem nebudete mít uzavřený okruh. Jinak, pokud není přerušený vodič, tak se na tom prakticky nemá co pokazit. Je tady spousta prostoru pro další vylepšení. Například by se dalo mluvit o pevnějším připojení té membrány k podkladové destičce, třeba nějakým páskem, jo, protože samozřejmě vibruje membrána, ale pokud není úplně perfektně spojená s tím zbytkem, tak se nám ztrácí ten výkon na tom, že vlastně vibruje i tady nahoře. Bylo by možné ještě si hrát s vlastně rovnoběžností membrány a toho držáku cívky, respektive s kolmostí toho polového nástavce vůči membráně. Tam by byl taky ještě nějaký prostor pro zlepšení. Případně bychom dosáhli lepších výsledků, kdyby ten magnetický tok tady byl menší, to znamená, že bychom to sluchátko zkonstruovali rozměrově menší. Jak vidíte, tak třeba sluchátka, která se používala v telefonních přístrojích, tak zdaleka nedosahují takové velikosti, ale jak už jsem říkal na začátku, ta velikost je určitým kompromisem, aby se s tím dobře pracovalo. Děkuji vám za pozornost, doufám, že se vám video líbilo, že vás inspirovalo. Pokud se pustíte do vlastního projektu, tak budu moc rád, když mi třeba napíšete do komentářů pod videem. Mějte se krásně a někdy na viděnou.